Hokejisté Mladé Boleslavy po sérii 12 výher prohráli v 45. kole první ligy na domácím ledě s Benátkami nad Jizerou 1-3. Právě po porážce v Benátkách 3-4 po samostatných nájezdech ze 14. prosince zahájil suverénní lídr tabulky svou dlouhou úspěšnou šňůru. Hosté ale i tentokrát potvrdili skvělou formu. Kluci hrajou fantasticky, jsou rozjetý, je to vidět, že si věří. A myslím, že dneska to bylo, odbojovaný. Dneska to nebylo ani o tom umění, ale prostě o tom ten zápas odbojoval. Já myslím, že se nám to skvěle podařilo. Právě brankář Marek Švarc byl jedním ze základních stavebních kamenů benátecké výhry. A domácí si ani s pevnou obranou hostí tentokrát nevěděli rady. Vůbec to nešlo. Věděli jsme, že to bude těžký soupeř, že poslední zápasy tam vlastně něco vyhráli, měli dobrý skóre, dobrý zápasy, takže jsme se na ně připravovali, ale bohužel nám dneska nic nevycházelo a hráli jsme špatně. Oba týmy na sebe mohou narazit v play-off, i když hráči o tom ještě příliš mluvit nechtějí. Asi dopředu takhle nebudeme přemýšlet, hlavně aby jsme to play-off udělali a pak už to je jedno, na koho tam narazíme, hlavně pak už říkám, pak to bude asi o ty bojovnosti, play-off je úplně jiná liga. Tam to jedno, jestli chceme prostě tady tu soutěž vyhrát, tak musíme porazit kohokoliv, ať už jsou to Benátky nebo někdo jiný, ale myslím, že se na ně pořádně připravíme, musíme si sednout, podívat se na ty chyby, co jsme tam dělali a všechno musíme zlepšit a popřípadně, když jsme dostali v tom play-off, tak musíme jim to vrátit i s úrokama. Navzdory středeční porážce si ale Boleslav drží náskok 16 bodů. Druhá Olomouc na vlastním ledě prohrála 0-2 s třetí Jihlavou. Benátky mají 4 výhry v řadě, během kterých nastříleli 25 branek a pouze 5krát inkasovali. V základní části zbývá odehrát 7 kol. Roman Klesa, první Boleslavská.